Město Příbram dokončilo nové turistické odpočívadlo v Kozičíně a my jsme ho pro vás prozkoumali s naší kamerou. Odpočívadlo se nachází na samém konci malebné osady Kozičín, u vstupní brány do Brd. Takto důležité místo si zcela jistě zasloužilo svoji pozornost. Proto první z několika novinek letošního roku je dokončená výstavba turistického altánku s mobiliářem. Už když jsem se o tom dozvěděl, že to bude město realizovat, tak se mi to líbilo a říkal jsem si, jo, určitě to přispěje trošku ke zkulturnění téhle části Příbramy. Altánek se opravdu povedl. O něco méně jeho podlaha. Altán vyrobili a postavili pracovníci technických služeb z masivního dřeva a je opravdu pěkný. Uvnitř najdete stůl a lavice. Před altánkem jsou k dispozici stojany na kola a odpadkové koše, vyrobené ze stejného materiálu. Co trochu ukazí celkový dobrý dojem, je podlaha, která je skládaná z umělého kamene a na mnoha místech se hýbe. Kameny podkladu moc nedrží. Některé jsou už vypadlé a povalují se na podlaze. Tato cesta, která vede k altánku, je zatím pěkně bahnitá, ale do budoucna by mělo přijít ke zpevnění i této části. Zatím, když se chcete dostat do altánku, tak musíte po velice bahnité cestě a část bahna na botech nanesete i dovnitř. Do budoucna bude část této cesty zpevněna drobným štěrkem a problém s bahnem bude minulostí. Zatím si ale dávejte pozor. U odpočívadla vznikla také nová zpevněná plocha, na které může parkovat několik aut. Zpevněním dříve travnaté plochy před budovou vodojemu vznikla plocha, kde může parkovat maximálně zhruba 20 aut. Tak tady se vždycky parkovalo v téhleté části, ale opravdu už to bylo vyježděné a byla to původně travnatá plocha, takže takhle se to aspoň částečně zlegalizovalo, i když oficiálně to parkoviště není, protože není označená ani cedulí, ani ničím, ale pro lidi, kteří jedou do Brd, tak určitě je lepší, když můžou zaparkovat tady na takové zpevněné ploše, než aby parkovali v různých uličkách Kozičína, kde ty uličky nejsou dostatečně široké pro takové parkování. Podle některých obyvatel zde u altánku chybí autobusová zastávka. Moc se mi líbí, ale postrádám tady autobusovou zastávku 5A, která by posloužila turistům do Brd, ale také dětem ze školy a do školy. Posloužilo by to hlavně k jejich bezpečnosti, aby nechodili po silnici. Stávající autobusová zastávka v Kozičíně je umístěna na návsi, zhruba 1 kilometr od místa, kde vzniklo nové odpočívadlo. Proto by bylo vhodné, pokud je to trochu technicky možné, udělat zastávku přímo u nového odpočívadla. Tu by pak mohli využívat jak turisté, tak i děti vracející se ze školy. Zde u tohoto odpočívadla by mělo být do budoucna ještě vybudováno lesní hřiště a také instalována mapa a dřevěná socha. Podle starosty města si každé místo zaslouží svůj symbol. V Orlově máme sochu Fabiána. Zde v Kozičíně, jak název osady napovídá, to bude dřevěná socha kozy, kterou vytvoří učitelé waldorfské školy. Dalším krokem za podpory turistické oblasti Brdy a Podbrdsko bude realizace lesního hřiště, na kterém si děti rády protáhnou svaly před samotnou túrou do Brd, nebo naopak vydají poslední zbytky sil před návratem domů. Posledním počinem, který nesmíme opomenout, bude osazení detailní mapy HKO Brdy. Tak co na to říkáte? Udělejte si výlet do Kozičína a Brd a využijte toto nové odpočívadlo. Z Kozičína Martin Poulíček.